Praha, Bombay, Bombay, Singapur, Kuala Lumpur, i Abu Dhabi se nalítávalo. Ty první roky jako ČSA dostalo nějaké ocenění za nejlepší využití letadel. Ale dobře víte, že ten, kdo se sem dostal, tak jako musel mít buď nějakou tlačenku, nebo musel mít tu knížku. Pokud se ti to nelíbí, může žít. Interflug ještě za existence NDR už měl první 310. Zřejmě i z tohoto důvodu ČSA se přiklonili k tomu Airbusu. 6 hodin, jo, telefon z Dubaje. Jo. Kdy můžete nastoupit? No. Určitě to byl jakýsi rych, byl to krok do neznáma. Objevili poušti nějaký 340 dvoustovky. My jsme tomu říkali, tady jsou šeče vlasů. Jeden den jsem letěl tým, druhý den jsem letěl do Austrálie, Nový Zéland s 500, Hongkong, Kajtak. Obrovský kopec, jo. Tam nešlo udělat přímý přibližení ani náhodou. Oni vymysleli takový zvláštní postup. Když jako tam poprvé letěla se mnou manželka, tak ta se zrozila, že prý viděla jako lidem do kuchyně. Pokud nás posloucháte v premiéře, tak zítra to bude přesně 10 let od doby, kdy do Prahy začala létat letecká společnost Emirates a dnes tady naproti mě sedí pilot Ivan Bednařík, který přesně před těmi 10 lety seděl v kokpitu Airbusu A330 a poprvé vezl cestující z Prahy do Dubaje na lince EK140. Dobrý den, Ivane. Dobrý, ahoj. Jak vzpomínáš na ten den před těmi 10 lety? No, byl to velice zajímavý den samozřejmě a byl jsem rád, že mi ten let přidělili, žádal jsem si o něj a celkem nebyl problém to dostat, protože jsem byl jako first officer seniorní vysoko. Převezli nás do Prahy den předtím samozřejmě, byli jsme ubytováni v hotelu Don Giovanni, dodnes tam jsou posádky Emirates také. No a pak jako jsme odjeli na letiště, bylo nějaké focení. Byly nějaké oficiality? No, tak jako s náma míň, protože jako hlavně ty oficiality byly u toho příletu, jo. Z Dubaje do Prahy, jak to přiletělo, tak tam to bylo velmi oficiální. My jsme už byli spíše jako pracovní, no. No a tehdy jsem letěl s nějakým Jerry Milkem, to je Čechokanaďan, který létal předtím v Kanadě jako voják na C-130 Hercules a pak lítal do dopravní společnosti. Mluvil docela dobře česky, rodiče s ním emigrovali někdy potom v 70. letech nebo po 68. Do Kanady. No, takže jsme spolu tady ten let provedli a mám na to pěkné vzpomínky a pěkné fotky. A byl jsi třeba nějak nervóznější oproti normálnímu letu? Že to je Praha poprvé? A já myslím, že ani ne, protože v podstatě ten výcvik byl takový standardní, že jako na každém letišti, jako samozřejmě jsme se museli seznámit tady s tím letištěm, ale to nebyl žádný problém. A jak ten let probíhal? Pamatuješ si na něj? Úplně standardně, nebyly žádný problémy, nebyl žádná, pokud vím, žádná výrazná turbulence. Abych přesně řekl, nevím, jak se to podařilo v Dubaji, jestli jsme šli přímo přiblížení, nebo jsme tam vyčkávali, protože v tu dobu tam jako bývává vždycky velmi rušno, no ale jako všechno proběhlo v pořádku. Takže to byl vlastně takový obyčejný let pro tebe. Ano, no, byl to obyčejný, neobyčejný standardně. Let. Ano, standardně, ano. Standardně provedený. No ale řekni mi, když jsi tady byl v roce 2010 s Airbusem A330, dokázal jsi představit, že by do Prahy někdy lítala A380, protože už v roce 2010 byla ve flotile? No, samozřejmě, že to bylo zajímavé. S tou 380 to mě vůbec nenapadlo, jo, že jako by tam lítala. No. Už jako jsem zatláčel sezičku, když se to přeorientovali na 777, takže už jsem jako posádka nemohl se do Prahy dostat. No, což zase bylo výhoda, že jako bylo víc míst v tom letadle. A, no, takže ta 380 to byl opravdu jako trošku šok, jo, že když začal létat do Prahy. Od začátku vlastně, když se začal létat do Prahy, tak se létalo denně, což taky jako u těch dálkovek nebylo vždycky zvykem. Byla to třeba pro tebe nějaká změna, že si ti ulehčilo cestování třeba domů? No samozřejmě, no, tak v tu dobu jsme měli být v Praze a tady bydlela dcera a rodiče na Moravě, takže to se
to bylo velmi, velmi příjemné, že jsem už nemusel cestovat přes, já nevím, Frankfurt, Vídeň. Předtím jako dřív byla otevřena linka do Vídně, jo, takže pak jako jsme často, když jsme jezdili domů, lítali do Vídně a z Vídně vlakem. Já musím ještě zmínit hlavně, že ty jsi u Emirates létal od roku 1994 do roku 2012, to znamená, že tu delší část kariéry si vlastně létal bez přímého spojení do Prahy. Je to tak. Ze začátku ještě byla výhoda v tom, že do Dubaje letalo ČSA. Jo? Dokonce na začátku, když jsme tam byli, tak lítal takový dostavník 154, že to lítalo nějak, já nevím, jestli to bylo Praha, Bratislava, Dubaj a ještě přes Kuvejt a takhle. Jo? No a pak se tam lítalo s 310. No a samozřejmě, když jsem chtěl domů, jako že jsem se snažil dostávat často domů, tak jsem létal buď z Emirates přes Frankfurt nebo jiné destinace, zvlášť Německo, i přes Zürich, přes Vídeň a taky často z Austrian, kteří odlítávali někdy v jednu hodinu ráno z Dubaje a vlastně jsem přiletěl ráno do Vídně, sedl na vlak a jako pokračoval domů. A ty jsi původně z Kroměříže? Ano, bydlíme v Kroměříži. Takže jsi to z Vídně měl blíž, dá se, když jsi letěl. Přesně tak, protože jezdili vlaky, ta Polonia Express to z Vídně do Varšavy a to jede přes samozřejmě Břeclav, Otrokovice, Přerov, no, já to mám nejblíž z Hulína. Letos to teda je 10 let, co Emirates začali do Prahy létat. A ta oslava bude asi trochu jiná, protože nastala krize a teď se nelítá. Přesto, co bys popřál Emirates do dalších let? No, hlavně samozřejmě to, aby se ten provoz obnovil a aby se ta firma jako skonsolidovala a začala znovu provozovat a asi to nebude v takovém rozsahu, jako to bylo předtím, ale no, aby zkrátka udržela co nejvíc zaměstnanců a aby se to podařilo ten provoz takzvaně restrukturizovat, že jo? Protože jako ten park je takový na dnešní dobu dost problematický, jo? 380 a Boeingy 777. Když jsi u toho, když jsi to teďko zmínil, nemyslíš si, že to třeba Emirates trošku jako přešvihli s tou flotilou? No, tak to jsme si mysleli jako řada lidí tam, jo, všem jako. No a když říkáš řada lidí to, když jsi tam třeba byl, tak už si to jako třeba někdo myslel, ještě v roce 2012? Určitě si to mysleli spoustu lidí, ovšem jako vedení mělo svoje představy a jako tady jako nějaký fórum zaměstnanců a nějaký, tak jako na to se moc nehledělo, jo, protože jako ty plány byly takový dubajský, megalomanský. Jo. Když říkám, když jsme lítali takový krátké linky jako do Maskatu 40 minut, a nebo já ne, do Dohy a lítal tam 777 nebo i Airbus 330 nebo 340, jo, kde bylo... Vidíš, loni to začal lítat Airbus 380 dokonce. No a tak tyhle ty lety zase oni využívali pro takzvaný traťový výcvik, jo, kdy teda je potřeba, aby ta posádka odlítala nějaký sektor, jo, takže pak to dobře ubíhalo. To bude jeden z velkých problémů, jako tady ty velkokapacitní letadla na tady při tomto provozu. No. My se k Emirates a k Dubaji ještě vrátíme. Mě ale spíš jako zajímá, jak ty jsi vůbec začínal v letectví. Tak jako když to vezmu úplně stručně, tak vyrůstal jsem v Kroměříži, teda vyrůstal jsem ve Zdonkách, to je taková vesnička 10 km od Kroměříže. No a v Kroměříži jsem chodil na gymnázium a začal jsem v roce 64 navštěvovat aeroklub, kdy mě to nějak táhlo k lítání. Tam jsem lítal na Větroních, pak jsem se dostal na Vysokou školu dopravní do Žiliny, studoval jsem provoz a ekonomiku letecké dopravy a tam jsme měli po třetím ročníku motorový výcvik. Kdo měl uzavřený ročník, splněný všechny povinnosti, absolvovaný teoretický školení, tak jsme nás poslali do Vrchlaví tehdy, kdy tam byla ústřední letecká škola Svazarmu.
No a na 105 a na 126 z Línek jsme udělali základní výcvik. Byl problém v tom, že to bylo v roce 68, kdy jako přišli spojenecký vojska 21. takže měsíc to bylo přerušený, ale podařilo se to obnovit za ten měsíc a v tom září a říjnu jsme ten výcvik dolítali a byli jsme piloti, tehdy to se tomu říkalo sportovní pilot, že? No a dál jsme pokračovali v lítání v Žilině, ovšem to byl takový lepší aeroklub, jo, tam jako žádný nic o dopravním lítání jsme se nedověděli. Krátce jsem pracoval potom po vojně v Moravanu v Otrokovicích, potom jsem jak 3 roky dělal řídícího letového provozu v Olešově a pak... I řídícího, jo? I řídícího letového provozu, kdy jsem teda absolvoval ten základní výcvik, který to bylo 6měsíční to školení těch řídících letového provozu v Praze a opravdu můžu říct, že to byla nejlepší škola toho civilního letectví pro mě ze vším všudy. Jo. Samozřejmě jazyky, angličtina, ruština, potom teda hlavně ten provoz samotný pro řídící, samozřejmě rozestupy a tak dál, co s tím souvisí. No a potom i meteorologie a předpisy, že samozřejmě do velké míry. To byla opravdu škola života pro mě. A taky se mě podařilo tehdy, když jsem dělal ty zkoušky řídícího letového provozu, tak jsem nějak jako prohlásil, nebo se ťuknul jenom na inspekci, že bych si rád udělal i obchodního pilota a oni říkali, no to je perfektní, tak to můžete dělat zaraz, protože předpisy jsou stejný, meteorologie je stejná. A tak jsem v březnu měl teoretické zkoušky obchodního pilota. Jo. Tak jsem si udělal praxi a bohužel ani to nestačilo tehdy ani s angličtinou, s ruštinou, aby se tehdy do ČSA dostal, tak jsem potom později nastoupil v roce 75 ke Sloféru, kde jsem létal na čmláku, zemědělskou činnost. Poslední 2 roky, v roce 84 a 5, jsem působil jako instruktor v letecké škole v Holešově. No a pak se mě podařilo dostat do Vítkovic. Jo? V 86. roku jsem nastoupil do Vítkovic na 410. A to byla taková zvláštní doba, kdy Vítkovice a Škodovka Plzeň měli vlastní leteckou dopravu. No, měli to jako vlastně vnitropodnikovou dopravu, protože Vítkovice kooperovali s Košicema a měli i další závody pobočný. A Škodovka taky, takže na těch 410 jsme vozili zaměstnance do Prahy, no ale samozřejmě jsme lítali i s hokejistama a s fotbalistama. Jo, a v neposlední řadě, když byl zasedání UV, tak jsme vozili papaláše z krajského výboru a na zasedání UV. No. Tak ale jako seděl jsem za řízením, sbíral jsem zkušenosti a hodiny a všechno bylo dobrý. No. No já právě, když se na to podívám, tak vlastně dneska tenhle ten segment v tom letectví vůbec neexistuje, že by dá se říct, nějaký společnosti měly takhle jako soukromí letky, pak dá se říct, že to mají úplně jenom ty největší korporáty na světě, ale dřív to byl, když to řeknu, standard na nebi, že prostě velká společnost typu Vítkovice, železárny nebo automobilka měly i vlastní letadlo, že? Ano, je to tak a je to rarita, ale v Československu tehdejším, takové malé zemi, to nebylo jenom tohle a to byly víc těch fabrik, ale tam to byly, já vím, že železárny Bohumín, jo, drátovny a železárny Bohumín měly 200 Moravu. Pak to skončilo v tom Bohumíně nebo v některých těch dalších firmách, ale... V těch Vítkovicích opravdu to začalo, tam to bylo posvěcený generálním ředitelem, který měl vazby zase na krajské tajemníky a tak dál. No a opravdu to fungovalo. Akorát byl problém v tom, že samozřejmě snažili jsme se, a i to vedení Vítkovic a té letecké dopravy se snažilo ty letadla využívat trošku víc, jo? Že, a byly kšefty, mohli jsme lítat pro jiný socialistické organizace. Ovšem to bylo striktně, že to je jenom pro vnitrostátní, vnitropodnikovou dopravu, tak by to, byl to boj, co víc, já jsem tam byl 3 roky, 86, 7 a 8 a nepodařilo se to teda prosadit jako ve velké míře. Až teprve po 89., kdy teda Vítkovice se otevřely a mohly lítat pro cizí a pak se to přerodilo přes Air Ostrava a tak dále.
Ještě mi řekni, já se trošku jako nevrátím, ale spíš zabrousím. Dneska, když se člověk chce stát dopravním pilotem a chce si udělat licenci, tak to stojí i několik milionů. Bylo to i v té době, nebo to spadalo, že to třeba zaplatila firma? No, tak jako tehdy to bylo úplně jinak samozřejmě. Jako v aeroklubu se lítalo nejdřív úplně zadarmo, potom ty přísivky byly minimální. Armáda měla zájem na tom, aby jako lidi byli školeni v aeroklubu a pak přišli k vojákům, takže to do toho volá, ale to už bylo jako cíleně zaměřený na určitý lidi, jo? Ne pro všechny. A potom jako ještě jako lidi, kteří měli licenci a lítali motorově v aeroklubu, byli v takzvaných zálohách leteckých. Jo? A ty byli taky jaksi, jako tam ty peníze plynuly. Jo? Takže nás to prakticky nestálo nic, jo? Nějaký členský příspěvek a nějaký brigády a tak dál. No, potom když jsem se přeškolil na čmeláka, tak jako to přeškolení bylo v rámci firmy u Sloféru. No a tam byla ještě jedna taková zajímavost, chtěl bych to jenom velice stručně zmínit. Jo. V tom Sloféru a na ministerstvu dopravy někdo přišel s tím v roce 83 nebo tak, jo, že teda by se měla vybudovat nějaká škola civilního letectví v Československu. Jo? Že takovýto školení, že ČSA udělá nějaký kurz, že to není kvalitní a kdesi cosi, tak vymysleli, že dobře, tady je škola v Holešově, tam dáme minimálně jednu dvoustovku a tam jsou nějací instruktoři a ty přeškolíme a udělají mi IFR výcvik a tak. No a já jsem měl to štěstí, že jsem se ještě s kolegou Pepou Valáškem dostal jako do toho, jako, no, a to nebyl ani výběr, zkrátka rozhodli a začali jsme lítat na tom, na té dvoustovce ten IFR výcvik. Jo. Paradox je v tom, že v tu dobu bylo u Sloveru, já nevím, nechci říct desítky, ale určitě 10, 15, 20 lidí, kteří odešli od ČSA a nechtěli jít do Libie. Jo. A takže byli to lidi, kteří měli zkušenosti, měli IFR výcvik většinou ze 14 nebo z jaků. Byli tam i instruktoři, kapitáni, kteří, Jarda Valigura, jo, z Brna, ten jako, já jsem říkal, proč jako tyhle ty lidi nevyužijí, proč tady školí lidi, kteří s IFRem teprve začínají. No ale došlo k tomu tak, že, no, takže to jsem měl štěstí, že jsem se na tomto svezl. Pak někoho, jako, když jim udělali kalkulaci ČSA, nebo těm, tak jako, ne, tak toto je moc peněz, za to my platit nebudeme, takže si to budeme dělat, tak jak se to dělalo. Takže se to pomalu utichlo, ovšem ty hodiny, které jsem v tom výcviku, no a lítal, mě nikdo nesebral, tak jsme udělali teoreticky zkoušky a když jsem jako obcházel kolem Vítkovic, jo, kolem dokola, tak jsem říkal, no ale pánové nebo soudruzi tehdy, já mám ukončený IFR výcvik nebo jako rozlítaný, mám teoretické zkoušky, jo, hotový, tak jako šlo, no a tak se to podařilo, že jsem se tam dostal do těch Vítkovic a to jsem zahájil kariéru dopravního pilota, to bylo v roce 86, jo. Takže jsem tam byl na 410, 3 roky a pak jako nějak za mě začala svrbět židle. Jsem si říkal, že bych to ještě mohl zkusit jinde, jo. No a jo, ale jako ta situace jako nebyla tak jednoduchá se dostat do ČSA. Ale jako tam byl nějaký jeden kolega, Petr Vahala, který tam přišel o Sloveru. Ten se tam dostal jako mladý absolvent VŠD a jako lítal na jaku. No a ale moc se mu to tam nelíbilo, jo? Tam dojížděl jako domů daleko a to a nějak jsme se potkali, no a jako vznikla myšlenka, že bychom se mohli přehodit, jo? A tak jako nakonec požehnáním těch šéfů došlo k tomu prohození, že já jsem tam potom odešel v prosinci 88 a on nastoupí do Vítkovic. Takže tak začala moje kariéra v ČSA. Takže jsi přešel k ČSA takovou výměnou, dá se říct, jako že ses vytradoval jako hokejista. Skoro by se dalo říct, ano, ano. No k tomu ještě řeknu jednu, no řekni svoji otázku a takovou ještě jednu zajímavost. Ta zajímavost byla v tom, že samozřejmě jsem tam přišel, jako byl jsem na výplatní listině, absolvoval jsem přeškolení na tůčko na 134 a začal jsem lítat jako
všechny destinace. Tehdy jsme lítali ve třech, byli kapitán, druhý pilot a jako takzvaný třetí pilot, jo? Protože bylo jasné, že ty navigátory a ty borťáky už jako ČSA neuživí, tak jako byla snaha zkušený druhý piloty přeškolit na to třetí sedadlo, kde obsluhovali, já nevím, apůčko a klimatizaci a takový některé věci. A to tam byl, ten třetí člen posádky tam byl potřeba, protože tak to bylo uspůsobené, ta kabina. Už jsem lítal na západ a všude, jo, jako v českých destinacích, jako druhý pilot. Jo. Já jsem potom třetího pilota nedělal. Jo. A najednou mě v září 89, jo, přišel dopis, vážený soudruhu, bohužel vám musíme oznámit, že vaše žádost jako je zamítnutá a že nemůžeme vás přijat do ČSA. Tak jsem tam přišel na osobní, jsem říkal, to jako si děláte legraci, nebo co to jako má být. Jak, no, tak jako nevěděli, co říct, takže jako neviděla pravá ruka, co dělá levá, takže ti náměstci a tak jako tam to všechno prošlo, podepsalo, sam jsem byl na výplatní ličtině, dostal jsem uniformu, všechno, všude jsem byl, akorát ten referent z toho kádrovýho nějak jako, ten se to nedověděl, takže mě napsali, že bohužel, že jako mě nemohou přijmout. No. Ty jsi začínal teda u ČSA na 134. Zkus jenom ve zkratce popsat, jaké je to letadlo, jaké to bylo letadlo. Ta 134 byla už konstruovaná jako speciálně dopravní letadlo. Jo? Vycházelo to z těch Tupolovy, které byly 104, 124. Jo? To byly v podstatě předělané bombardéry, ale ta 134 už byla jako speciálně dopravní leto. Mělo to motory vzadu, tak jak Caravela, jak DC-9 a řada Fokker a takových letadel. Takže dalo by se říct, že to bylo letadlo moderní. Jako na lítání to bylo příjemné letadlo, jako odolný, velice robustní, těžký, ale nevýhoda byla vysoká spotřeba paliva, jo, a vysoká hlučnost. Jo. A to byl problém pro jako řadu těch evropských letišť. Jo. Takže se vypracovávaly speciální postupy pro Frankfurt nebo pro Zürich, tam to je ještě horší. Jo. Ještě jako jsou velice citliví, tam se vůbec jako nedoporučuje používat revers, jo, v Zürichu, kdy teda jenom nouzi nejvyšší, jo, samozřejmě. No, takže toto byly takový negativy toho Tupolevo, jo, vysoká spotřeba, hlučnost. No, ještě mi řekni, jako speciální postupy, to jste prostě před Zürichem zahájili klouzavý let, jako bez motoru, nebo... To ne, to, že... jako, ale, těžko si představit. Ne, speciální postupy v tom, že jako u těch sovětských letadel a dokonce i u našich malých letadel, jo, třeba u Moravy nebo, jo, tak byl ten postup, že nejdřív se vysouval podvozek, pak malý klapky, velký klapky a tak dále. Jenomže s tím podvozkem to mělo ohromný jako odpor samozřejmě, takže tam se to muselo překopat, jo, že se museli vypnout jističe na podvozek, vysunuli se klapky, aby to nehoukalo, protože jinak jako by to... No a pak se vysouval teprve ten podvozek. To byly takové postupy, jo, byla snaha snížit ten hluk co nejvíc. Jo. To tlučko bylo velice rychlý, jo, velice rychlý a nemělo brzdící klapky nebo spoilery jako letový, jo. Tam bylo potřeba předhání, klesání, snížit tu rychlost opravdu, na kolik to šlo, na minimum, aby se to jako potom nerozbíhalo moc, protože pak jako to nešlo zabrzdit, jako nešlo použít. Dřív tam bývaly, u prvních tuček bývaly 34 brzdící štíty na trupu a pak z nějakého důvodu, že to nesplňovalo jako ty podmínky pro nezdařené přiblížení, když se to zapomnělo, tak jako... Tak to, bylo to zablokované, nedalo se to použít, jo, takže, ale všechno dalo se, jako byly vypracované postupy, ti instruktoři nás to naučili a jako, jo, tak občas se někde zahučelo, zaplatila se pokuta a... A letělo se znovu dál. Letělo se znovu dál, no, tak jako, no, takže... Tu 134 se začala vyrábět právě už v roce 66 a ty jsi s ní začal, s tím tučkem si začal létat v roce 88. Ano. A nepřipadalo ti to, že to už jako zastaralý letadlo? Tady tyhle ty tučka, ono bylo několik verzí, jo. První tučka měli dokonce vepředu jako ten skleněný čumák, tam byl navigátor, jo, pak už to bylo předěláno. Zkrátka my jsme měli tu novější verzi, tu 134A.
Ne, já jsem byl jako rád, že teda jsem se dostal, samozřejmě to byla ohromná jako změna ze 610 na takový rychlý tryskový letadlo, jo. No a dokonce tehdy, když jsem tam nastupoval, tak jako svítla nějaká taková možnost, nebo ten náměstek se mě zeptal, jestli bych nechtěl jít na 18, jo. Jsem říkal, no to by bylo výborný, rád půjdu, no ale pak se tam dostal někdo jiný na tu 18, tak jsem šel na tučku, takže. No ale ty jsi u ČSA zažil několik, dá se říct, i milníků. Kromě toho, že v roce 89 si tam zažil změnu režimu, ty si tam zažil i výměnu letadlové techniky z východní na západní. Ano. Zkus mi nejdřív říct, jak tam jako probíhala změna v rámci té kultury, v rámci změny toho režimu, toho politického. Bylo to tam něco jako znát? Jako měnilo se tam něco? Na to to možná by ti odpověděli víc lépe lidi, kteří tam tu byli delší dobu. Já jsem tam byl necelý rok jako za toho socialismu. No a znal jsem lidi jenom z toho našeho typu, a to ani ne všechny pořádně, a z těch jiných typů z 260, nebo jo, tam byl Jak ještě, že, tak jako, a 154 už tehdy taky lítala, tak jako jsem moc neznal, jo, tak. Jako, ale nebyl tam nějaký totální převrat, že by prostě polovina lidí odešla a přišli jiný? Ne, to ne. To, jako já si myslím, že tam z důvodu toho změny režimu neodešel snad vůbec nikdo, jako aspoň z posádek. Samozřejmě bylo tam asi zemětřesení na tom vedení, jo, mezi těma náměstkama a tam, jo, a to jo, a... Ale jako jinak, jako, i když to byli třeba straníci a byli kapitáni nebo druzí piloti, jako byli to, bylo to profese. Jo? Že prostě firma šlapala pořád dál bez toho? No, samozřejmě se tam pořádali se schůze a tak. Jo? A jenom taková perlička, vzpomínám si, že jsem taky jako byl na nějaké té odborové schůzi nebo schůzi zaměstnanců, kdy teda, jo, tam vystoupili někteří a jako tlouky lostov a říkali, a teď to musí být všechno jinak, jo, teď teda musí se změnit, já nevím, postup na výběr typu a musí být první seniorita a ne jenom, kdo měl nějakou knížku nebo neměl knížku, jo. No a já jsem neznalý teda, jako měl jsem zůstat asi ticho, jo, ale jako jsem se tam přihlásil a vystoupil jsem, jako já jsem říkal, podívejte se, jo, to je všecko pěkný seniorita, ale dobře víte, že ten, kdo se sem dostal, tak jako musel mít buď nějakou tlačenku, nebo musel mít tu knížku rudou a nebo jako tam hodně rozhodovala i národnost, jo? Jako já to nemyslím ve špatným, ale taková situace byla, jo? Kdy teda všechno šlo napůl, jo? Že tam jako byla snaha, aby jako minimálně polovina Slováku a polovina Čechů, takže kdo měl největší šanci se dostat k ČSA tehdy, jo? Takže kdo byl straník a kdo byl Slovák, no? Tak neříkejte, že jenom a jenom seniorita, jako ten, kdo se sem dostal pozdějiš, tak jako taky má nějaký nárok, jako jak hned tam vyskočil jeden kapitán, který mě velice setřel a řekl, ty tady prosím tě buď ticho, ty ještě ti neoslal ani razítko, bude to tak, jak mi tady navrhujem, jo. A potom jsem s tím člověkem jako lítal v posádce, no ale tak jako nakonec dobrý, no tak jako. Řekl svůj názor, já jsem řekl svůj názor. Tak byla to výhoda, už si ho mohl říct a nikdo ti za to nezavřel tehdy. To ne, to jistě, že ne, to ne. Tak no, ale se změnou režimu přišla i změna, řekněme tomu, nějakého myšlení a z východní techniky se začalo přecházet na západní. Pamatuješ si to období, kdy se řešil Airbus A310? Samozřejmě, jo, tak kolem toho 310 se mluvilo už delší dobu, ještě dokonce i v tom období 88-89. A protože Interflug, nevím teda přesně v kterým roku, ale Interflug ještě za existence NDR, jako už měl první 310, jo, tehdy zřejmě i z tohoto důvodu ČSA se přiklonili k tomu Airbusu a nepomýšleli na nějaký Boeingy, jo. Vybral se Airbus, že se bude, takže se začalo jako připravovat posádky, dělal se výběr a první, co bylo,
tak jako se ty posádky museli vycvičit v angličtině, jako zdokonalit. A podle čeho se vybírali posádky, které na tu 310 půjdou? Protože ono těch 310 přišly 4, myslím, že byly u ČSA. No, nejdřív byly 2, první přišly 2 a bylo neskutečné, jako rozsáhlou síť s těma 2 letadlama jsme pokryli. Jo? A jak se to vybíralo? No, musím říct, že ani pořádně nevím. Jo? Ani pořádně nevím, jak se to vybíralo, protože najednou začaly fungovat kurzy. Nikde jsem neviděl žádnou nástěnku nebo jako výběrový řízení, jo, přihlaste, kdo má zájem. Zkrátka, někde od stolu bylo vybráno x lidí a začali chodit na školení, nejdřív teda angličtiny. Jo. To byla taková nalejvárna, a jako součástí toho bylo seznámení s těma manuálama a příručkama v angličtině. Jo. Takže oni udělali takovou věc, že tam poslali 2 bývalí navigátory do Toulouse, ti absolvovali celý ten kurz, jo, včetně těch simulátorů, a ti byli jako dobří, znalí v angličtině, no a potom školili jako ty adepty. Jo. Takže to mělo dvojí smysl, že jedna, která se školila ta angličtina, ale zrovna už se brala ta technika část, aby ti lidi byli připraveni. Jo. Zkrátka běželo to. Já jsem jako nikde nebyl pozván, nikde jsem se nehlásil, tak jsem říkal, no tak jsou tady krátce, tak jako buď sticha. No a jsem potkal kamaráda, který už tam byl delší dobu zaměstnaný u ČSA. A říkal, kam jdeš, Ivane? Já říkal, tak ne, jako tam jdu na autobus, jsem měl linku. A ty nejdeš na školení, jde dneska školení, ale tam... Já si říkal, já tam nechodím, mě nikdo nepozval, proč bych tam chodil? No neblbni, ty tam přece musíš chodit, jo. Jsem říkal, no tož... Prosím tě, nekecej, zeber se, zajdeš jako k náměstkovi, já mu zavolám a to. Tak jsem zašel k náměstkovi, ten už tam měl od tohoto člověka telefon. No a poslali mě tehdy jako i do ULZ, jako ULZ dělal nějaké speciální prohlídky. No dokonce jsme dělali i psychotesty. A začal jsem chodit na to školení. No. Takže tak já jsem se tam dostal. Jo. Třeba tam chodilo 150% lidí, jo, a potřebovali to nějak vytřídit. Jo. A vlastně taková jediná a pořádná takový třídění bylo to, že udělali anglické testy. Jo. Pozvali tam nějakou profesorku z jazykové školy a tak dál. Udělali nějaký program. Byla to vlastně písemka, nevím, jestli byli vůbec ústní. Jo. Takže jsme to napsali, odevzdali. No, já jsem jako prošel, jo. Bohužel, jako řada lidí jako neprošla a potom mě to měli docela za zlý, jako že já jsem tam byl, já nevím, 2 roky, jo. A oni jsou tam už, já nevím, třeba 5 let a 10 let, jo. A ti se tam nedostali, že to teda běnec, že takhle ne, jo. Z kamarádů se stali nepřátelé, jo. Ne, nebo jako už mě neměli rádi, no. I když potom se dostali na Boeinga třeba, nebo tak, jo, ale... A tak to taky fungovalo. No. Tak ono se dá popsat, že Airbus 310 byl asi nějaký vrchol toho ČSA, že jo? Jo, to určitě. V tu dobu to bylo jako vrchol, protože on nahradil ty 260 a pro nás to taky byla obrovská změna, pro všechny, jo? No to mi řekni, třeba z pohledu tebe jako pilota, když jsi měl přestoupit ze 134 do 310, to musel být jako šok, že jo? No tak určitě to byl šok, ale jako ten šok byl vlastně minimalizovaný tím, že jsme prošli to školení, jo? Že jsme byli jako teoreticky, potom jsme na počítačovým simulátoru a pak jako jsme měli x hodin na normální simulátor, který teda byl velice věrný a velice nás dobře na to připravil. A tak měli ten program vytvořený, že jako tam chodí, my jsme nebyli jediní, kteří jako dřív nelítali západní techniku, tam chodili piloti z celého světa, že, do toho Airbusu, takže oni věděli, jak na to, jo. A protože jsme byli připraveni v tom, že jsme ty manuály už tak měli jakž tak strávený, jo, takže jako to nám hodně pomohlo. Co se obsluhovalo 310 tehdy u ČSA? No, tak to bylo zajímavé. Jako, jednak jsme lítali Ameriku, lítal se JFK, New York, pak se lítalo Montreal, Toronto se lítalo a pak dokonce jednu dobu, nebylo to moc dlouho, se lítalo Chicago. Jo, a to se lítalo přímo. No a protože to je daleko, tak jsme měli snížený payload, aby tam vešlo palivo. No a to byly takový skutečně dovolenkový linky, protože tam se lítalo jednou týdně, takže týden tam člověk jako
mohl cestovat, půjčili jsme auto a tak dále. No a na východ samozřejmě se lítalo Praha-Bombay, Bombay-Singapur, Kuala Lumpur, i Abu Dhabi se nalítávalo, Dubaj, jo, a tam ty destinace na tom Dálném východě. Jo. Ti plánoviči byli kouzelníci, jo, když dokázali opravdu s dvěma letadlama tohleto splánovat, jo. A taky jako ty první roky jako ČSA dostalo nějaké ocenění za nejlepší využití letadel. Jo? Jo, tak, no, samozřejmě problém byl, když jako nastala nějaká prohlídka, takže zasekovala 260 a nebo se to muselo řešit nějak jinak. No, tak to, a ty jsi na té 310 u ČSA byl od roku 91? Já jsem se dostal do té první skupiny, kdy jsme byli na školení v Toulouse. Jo, a od toho roku 91, 92, 93 a potom do Dubaje jsem odešel v roce 94, 1.5. No a kdy tě začaly jako brát nějaké jako choutky na změnu nebo prostě Emirates, jako proč jako vůbec, kde jsi se k tomu dostal? To asi byl ten jako háček nebo důvod v tom, že jednak jsme lítali přes tu Dubaj, takže tam jsem znal ty podmínky, jaký jsou. A potom taky jako ještě možná podstatnější bylo to, že s náma dělal tady traťový výcvik jeden Angličan, Graham Paddon, ten lítal předtím u Emirates. On potom s náma lítal ty výcvikové lety, ani ne výcvikové, ale traťový lety. Jo. A věděl, jak to tady vypadá, jak jsou tu podmínky, jaký máme platy, a tak říkali kluci, ale proč to neskusíte do Emirates? To je firma, kde tam berou, mají tam stejný typy letadel, jo, a oni tam jako teď potřebují lidi, jo. Tak člověk, když to slyší poprvé, tak je jiný uchem tam, druhý ven, že samozřejmě. No, ale potom jako, když jako jsme lítali do Dubaje, viděli jsme ty letadla Emirates a dokonce už tam jako přišli od nás první piloti z ČSA, kolega Igor Helebrant, ten tam přišel v roce 92 už, jo. Přešli tam stevardky, které lítali u ČSA. Občas jsem je potkal někde na letišti, dali jsme se dohromady, povídali si, co a jak to tam funguje. Tak jsem říkal, no tak jako, za zeptání nic, maximálně vyhodí a hotovo. No. Tak jsem tam jeden den jako zabrousil do kanceláře. Oni byli celkem střícní, sekretářka mi řekla, tady jako je na jméno šéfpilota, napište si žádost, žádnou, jako tak volně, jo, takže jsem potom sedl doma, napsal jsem žádost a poslali to, no a ku podivu jsem byl pozvaný na interview, jo, to tam jako, no a pak teda jsem tam byl jako s kolegou ještě, který tam byl taky pozvaný. Měsíc nebo týden předtím, než jsme měli jet na to interview, tak nám potom poslali e-mail, nebo ne, ani ne e-mail, tehdy ještě jsem neměl e-mail, ale telefonovali, že v současné době my nepotřebujeme lidi. Jo? Jak to tam zase přehodnotili, že ty letadla, které měli přijít, nepřijdou. Tak jako, jestli nechcete, tak jako nemusíte jít na to interview. Já jsem říkal, já už mám volno a už s tím počítám. Tak jo, tak přijďte. No. Takže jsem to absolvoval. Jako pak mě napsali, že jsem prošel, no ale že v současné době jako zatím mě nemohou nabídnout zaměstnání. No. A to trvalo téměř rok, kdy pak se najednou ozvali ráno v 6 hodin, jo, telefon z Dubaje, jo. Kdy můžete nastoupit, no. Tak jsem to pak řešil, no. No ale přeci jen Emirates v roce 94 bylo trochu jiný Emirates, než je dneska. Nebyl to třeba pro tebe trochu jako risk? Já tady jsem si našel, že v sezóně 94-95 lítalo v Dubaji 17 letadel, létalo se 34 destinací a přepravilo se 25 milionů cestujících, což když třeba srovnám s ČSA, tak to není zas tak jako takový velký rozdíl. Ano, ČSA tehdy odbavilo méně cestujících, ale není to jako dneska takový jako markantní rozdíl, tak jestli to nebyl risk určitý. No určitě to byl jakýsi risk, byl to krok do neznáma. Ani jsem si ho možná neuvědomil, no. Ale jako nakonec to vyšlo celkem dobře a nelituju v žádném případě. Ty jsi říkal, že tehda vlastně se tam létalo na stejné technice,
Ty jsi tam šel konkrétně na typ na 310 taky? Ano, je to tak. A to byla taky jedna taková, jako jedno takový plus, jako že jsem se tam dostal, jo? Nebo takový, jako, že, protože oni potřebovali vyškolený lidi. Jo? No, samozřejmě, když jsem tam přišel, tak jako absolvoval jsem nějaký simulátor, poslali mě do Frankfurtu i s tím kolegou. No a měli jsme asi 4 dny simulátory, ale to bylo v podstatě spíš zaměřené na ty jejich postupy, na ty postupy firmy, jo, spolupráci v posádce, a ne na to, že by učili lítat, protože já jsem měl typovku zapsanou od Airbus Industry, což oni akceptovali, jo, ale každá firma, když přijme novýho pilota, byť by byl i s typovkou, tak jako si tohle to dělá, že jako několik simulátorů mu dá, aby si ho oťukali, jako až teprve po tom simulátoru, když mi jako řekli, že jo, dobrý, tak jako a pak jsem dělal ještě traťový výcvik a tak dále. Dneska je Emirates multikulturní aerolinka, bylo to i tehdy? Jo, tehdy to už taky bylo, protože už tehdy jako ta společnost byla opravdu multinárodní. Jo. To gro toho managementu, který řídil, to byli většinou Angličani, jo, kteří tam měli jako prioritní postavení. No a mezi pilotama taky, jo, Angličani, ale byli tam už i lidi, kteří byli třeba byli tam ze Sýrie, z Jordánska, jo. Tehdy tam byli i Australani, protože před tomu předcházela taková nějaká situace v Austrálii, kdy, a teď to možná neřeknu přesně, ale asi to bylo tak, že zkrátka piloti tam stávkovali. Jo, měli nějaké požadavky, které společnost nechtěla splnit, stávkovali, no a vedení řeklo, tak víte co, my vám to nemůžeme splnit, jo. Buď nastoupíte do práce, anebo budete všichni propuštěni. Jo. A všichni, jako to, jako koho by propustili, jo. No a opravdu došlo k tomu, že teda ten, kdo se nevrátil, a tak jako rozvázeli pracovní smlouvu. Nějakou dobu to strvalo, než se ten Qantas zmátožil, ale oni nabrali lidi zvenku, ve velké míře nabrali vojáky, takže tito lidé jako byli k dispozici, Emirates, a skutečně tu dobu tam bylo hodně Australanů, kteří tam šli v rámci tady toho, kdy najednou byli bez práce. Jo. Taky tam bylo to bylo zajímavé, že tam bylo menšina Jugoslávců, jako už to nebyla Jugoslávie, ale z té bývalé Jugoslávie. Ale jako byl problém, že já jsem nepoznal, jestli to je Chorvat, nebo je to Srb, jo? Nebo Slovinec. Jo? Takže oni se taky mezi sebou všichni neměli rádi, ale to byla taky taková výrazná jako menšina, jo? Mezi pilotama. No a mezi stevardkama tam bylo jako všichni možní. Jo? Hodně tam bylo Filipínek, hodně tam bylo z Indie děvčat, jo? Taky z Evropy. Takže to byla už od začátku, to byl multinárodní společnost. Opravdu. A to mě trošku pomohlo v tom, že nikdo jako nebral, když jsem nemluvil úplně správně anglicky, jo? Nedej bože, když jsem neměl správný přízvuk, jo? Nikdo se nad tím nepozastoval a nikdo se nesmál. Jo? A i ti Angláni to brali, protože tam byli i Francouzi, jo? Tam byli Němci, jo? Jo? Takže ti mají svůj takový typický přízvuk. Jo? Samozřejmě ta znalost musela být nějaká standardní a taky jsem s tím bojoval, jako musím říct, jo? Nebylo to úplně jednoduché, ale takhle to bylo. No. Možná se zeptám ještě trošku jinak. Byli tam vůbec nějaký místňáci zaměstnaný? Byli tam místňáci, dokonce v době, kdy jsem já začínal ten traťový výcvik u nich, protože oni tak tam lítalo pár místních, jeden nějaký kapitán Al-Shamsi, jo, s tím jsem dokonce dělal nějaký traťový výcvik, to byl opravdu místní hoch, jo. Ale oni od začátku, co jsem tam přišel, a to už i předtím, měli speciální program pro kadety, kdy teda si vybírali, udělali určitý výběr těch hochů, jo, v podstatě na ulici nebo v těch středních školách. Jo.
A kdo měl trošku zájem, měl nějaký dobrý znalosti angličtiny, což oni jako většinou měli, jo, protože ta angličtina tam jako byla jako druhý jazyk, jo, tak je poslali do leteckých škol. Nejdřív to bylo do Británie a pak jako i to posílali do Austrálie, kde teda byly, já nevím, ty 2-3 roky, to byly speciální letecké školy, kde jim to platili a udělali celý základní výcvik po dvoumotorový letadla IFR, jo, a skončili a přišli do Emirates a tam se školil na 310, jo, takový kluk, který měl třeba 200-250 hodin, naposledy lítal třeba Piper Seneku, jo, no, a školili je na 310, samozřejmě pro ně byl speciální program, jo, jako teorii a těch simulátorů, potom, když začali lítat, tak samozřejmě nejdřív se lítalo ve třech, jo, kdy tam byl ještě takzvaný safety pilot, jo, pak lítali jenom s kapitánama a instruktorama, když už lítali jako druhý piloti, jo. Takže ten kapitán musel být instruktor, jo. Ten program byl dlouhý, ale je fakt, že se jim podařilo jako vyškolit jako spoustu lidí. Samozřejmě jako oni měli trošku jiné smlouvy, jiné podmínky, jo. My jsme pořádně ani nevěděli, jo, jak jako. Tak ona takováhle protekce tam funguje do dneška, no, že určitě, jo. U těch Emirátěnů. Určitě. Oni si na tom zakládají. Ale jako bylo spoustu šikovných jako kluků a jako podařilo se jim jako tady to. Samozřejmě byla to velká snaha, velký peníze, ale jako podařilo se. No a pak jako se školí třeba přímo na 777, jo. Lesní se školí na Airbus nebo na 777. Píše se rok 1994 a ty přicházíš do Dubaje. Jaká to byla Dubaj, když to porovnáš s dneškem? Protože ty si říkal, že se do Dubaje i vracíš. Takže, no, takže to dokážeš porovnat. Tak teď se prostě vrát 26 let zpátky a zkus mi to přiblížit. No, tak jako ono, samozřejmě je to obrovský rozdíl, ale jako v zásadě bych řekl, že to není až takový propastný rozdíl. Samozřejmě je obrovský rozdíl to, co bylo za tu dobu postavené, jo. To, co bylo jako silnice, nový obchodní centra. Jo. Tehdy tam v podstatě, když jsme tam přišli, tam 94. tam nebylo žádný Mall of the Emirates nebo Dubai Mall nebo takový. Jo. Tam byly nějaký menší jako obchodní střediska, ale tady tohle to tam ještě nebylo tehdy. Jo. Takže potom jako obrovská výstavba komunikací, silnic, jo, to bylo. Tehdy, když jsme tam přišli, jsme bydleli v Hilton Apartments, to bylo u Trade Centra, a tam tu velkou několika patrovou křižovatku tehdy budovali. My jsme chodili, když tam nejezdil, jsme chodili přes silnici do protějšího hotelu třeba na jídlo, nebo tam byly nějaké obchody. Tam se nejezdilo po té cestě, to bylo ve výstavbě. Jo. Takže tehdy jako tam bylo jenom to Trade Centrum, pár činžáků a tam všechny ty další a další, co tam je Emirates Towers a já nevím, to tam nebylo. Jo. Ale už to nebyla taková ta čistá poušť, už to byla zdaleka, trochu civilizovaná poušť. Zdaleka už to nebyla taková jako poušť a jako písek, jak to bylo někdy těch 50. 60. letech. A jako ještě třeba taková zajímavost, tehdy i ta výstavba letiště, jo, to jako všechno bylo za pochodu, všechno bylo postupně. Já když jsem tam přišel a lítali jsme s těma 310, dlouho, tam byly gatey bez těch nástupních chobotů. Jo. Takže to byly dost krutý podmínky v to léto, když jako byly ty teploty 45 až pomalu k 50 stupňům, byly přistaveny jenom schody, jo, na té stojánce, tam se šlo a tam byly nějaký ty plastový takový závěsy, aby to tam přece, když se to letadlo klimatizovalo, aby se to tam nějak udrželo, tady ta klimatizace. No a pak až postupně se tady ty choboty začaly budovat. Dokonce si pamatuju, že jeden argument, proč ČSA tehdy začal lítat přes Bahrajn, jo? A řekli, ne, v Dubaji jako nebudeme lítat přes Dubaj, budeme lítat přes Bahrajn, a lítal se přes Bahrajn na Dálný východ, protože už tehdy v Bahrajnu měli ty nástupní choboty a měli tam jako přistavili ten chobot přímo k letadlu, takže cestující šel krásně. A tehdy to v Dubaji nebylo, to bylo, já nevím, 95, 6, 7, já nevím přesně, kdy to tam teda. No ale ta výstava jako pokračovala neskutečným tempem. Jak letiště, tak města, jo, infrastruktury. Jo.
Ty jsi tam vlastně přišel v takovém tom největším rozpuku, možná se dá říct. Jo, to určitě. A ono tam bylo několik takových zlomových dob. Vím, že se budovalo velké Wafi centrum, takový obchodní středisko. A tehdy jako byly takový vlny, jako tam totiž nacestovalo do Dubaje spoustu lidí, hlavně z Indie, z Thajska, z Filipín, jo, i z jiných zemí, jo, ale kteří tam zůstali nelegálně. Jo. Oni tam přistavovali jako turisti a teď tam našli si práci a dělali a oni toho zneužívali samozřejmě ty firmy. No a čas od času někdo bouchl do stolu a řekl, tak takhle ne, my to musíme mít pod palcem a nebudeme tohle tolerovat. A vyhlásil se generální pardon, jo, že teda kdo v těch třech měsících odcestuje ven, takže se může vrátit, ale legálně a registrovaný a všechno to. No a najednou jako silnice byly bez dělníků, jako firmy oficiálně řekly, že jako oni to otevření toho Wafi centra musí posunout, protože to nemá kdo dodělat. Jo? Ty jsi tam přicházel už s rodinou, nebo jsi tam přicházel ještě sám nějak? No já jsem tam ze začátku přišel sám, ale já jsem plánoval, že teda jako tam půjdu s rodinou, manželka byla učitelka a učila. A tak jako jsme se dohodli, že jako doučí do konce školního roku. No a potom tam poprvé přijela někdy, no teď nevím, prázdniny v červenci nebo v srpnu. No a to jako do toho bytu, který jsme dostali v tom Trade Center Apartments. Takže dcera, ta teda dostala trvalý vízum taky, ale jako protože už chodila na vysokou školu tady na FTVS v Praze, tak tam trvale nebyla. Jako, takže mohla tam přijet, byla tam i třeba 10-14 dní, ale jako trvale byla tady v Praze. A firma se tam teda o vás postarala, když jste tam přišli? No, firma se opravdu jako na tu dobu, dneska už se takhle nestará, jako na tu dobu to bylo velkolepý. Jo? Já jsem samozřejmě, mě někdo vyzvedl na letišti v Dubaji, když jsem přiletěl tehdy. Si pamatuju, že jsem letěl přes Zürich, protože takhle mě dali letenku. No, takže jsem v Zürichu nastoupil do letadla Emirates a přiletěl, vyzvedli mě, zavezli mě do toho bytu, tento byl zařízený byt, jako lednička byla plná, tam byly jako fakt jako základní věci na snídaní, abych měl mlíko, ovesné vločky nebo co, tak jo, skutečně ubytování bylo zcela zadarmo, neplatili jsme vůbec nic za ubytování, vůbec ani za elektriku, dokonce ani v těch vilách jsme neplatili za elektriku, až potom, kdy jako zjistili, že já nevím, že ta spotřeba narůstá, tak jako kdo měl větší spotřebu než nějaký číslo, tak jako za to platili. Jinak bylo zajímavé to, že jediné, co jsme si tam platili v tom bytě, byly mezinárodní hovory. Ty jsi říkal vilku, vy jste tam teda dostali nějaký baráček, nebo? Ano, já asi po 3/4 roku se najednou ozvali, že máme pro vás vilku, tak prosím vás, běžte se podívat, jestli vám to vyhovuje, tady toto, jo. Jsem byl překvapený. Tak to si spolepšil od ČSA, ne? Trochu, tam si vilku nedostal. Tam jsem nedostal, to je pravda. To je pravda, no, takže tam jako protestoval jsem ze začátku, protože se mě nechtělo, to tam byl takový easy life v tom hotelovém ubytování v těch bytech, jo. A tak, ale běžte se tam podívat, jako musíte se tam podívat, jako jestli vám to vyhovuje, když ne, no tak jako, tak. No, tak jsme tam přišli a ono to bylo tehdy ještě takový staveniště, jo. Byl to komplex 40 vilek, stejný a zádama postavený k sobě a vevnitř něco bylo, jako samozřejmě schodiště, tak ale nebylo to dokončené, jo, takže jsme tam chodili po písku a tak, jo. No, tak jako teď jsme se byli podívat do sousední vilky, kde už toho bylo víc dokončený, mezi tím tam přišli ti majitele, kteří tam potom měli bydlet. Takže jsme to tak prolízali, no, tak pak řekli, jako no, tak lesti se nebudete stěhovat teď, tak jako už vám potom nenabídne vilku, jo. Už jsem se škrabal za uchem, no, tak jsme se tam přestěhovali, no, to bylo to způsobeno tím, že jsme by tam byli registrovaní jako rodina i s dcerou, protože dcera byla napsaná na seznamu jako rodinných příslušníků, takže z toho důvodu nám tu vilku dali
a zůstal jsem tam až do konce, do toho roku 2012. Když tam za tebou přišla manželka, neřešili jste nějaký kulturní problémy, přeci jenom ten arabský svět? Já znám dneska Dubaj, že je otevřená relativně v rámci jejich vyznání a víry. Bylo to i tehda, nebo jste museli nějak se přizpůsobit? Manželka tam přišla krátce po mně, jo, tam přišla někdy v tom červenci nebo srpnu roce 94 a vždycky říká, že jako absolutně žádný problémy neměla. Jo. Jak jako žensky říkají, no jaký to tam je mezi těma chlapama, jako všude, a ta Arabi a to, a kde si, co si. Důležitý je, aby ta žena se oblékala rozumně, jo, přiměřeně, jo. Na pláži nebyl problém jako být v plavkách nebo bikinách, jo. To jako nebyl, jo. Tam nikdo to nezakazoval. Ovšem jako ve městě bylo potřeba jako přiměřený oblečení. Takže ta Dubaj, dá se říct, je pořád taková byla. Neměla nikdy špatnou zkušenost. No. Super. Jo. No a jaká třeba kultura vládla u Emirates, když to řeknu, mezi pilotama a tou firmou? Jak se třeba o vás starali? Jaká tam byla třeba komunikace? Bylo to třeba nějak rozdílný než u ČSA? No, určitě to bylo rozdílný než u ČSA. Samozřejmě všechna komunikace byla jenom v angličtině, takže i ti místní komunikovali všechno v angličtině, veškerý i firemní manuály a oběžníky, a to bylo všechno v angličtině, takže tam nebyla žádná nějaká arabská komunikace a anglická komunikace, aspoň o tom nevím, no teda. Možná mezi těma některýma místníma manažerama. Na všechno jako byly nějaký pravidla, jo. Až někdy těch pravidel bylo hodně, jo. Ale jako při tom lítání to bylo opravdu nezbytný, protože jako ještě daleko potřebnější třeba než tady, jo, u ČSA, kdy tady vlastně se nestávalo, že by byli lidi, kteří mluví různým jazykem. Jo, později tady taky jako jsem slyšel, že lítali třeba Taliáni a tak dále. Jo. Ale jako tehdy ne, jo. Takže velice se tam kladlo na takzvané ty SOP, ty Standard Operation Procedures, kdy teda, ale to je jako profesní věc, jo, kdy teda je napsáno, co jsou povinnosti kapitána, co jsou povinnosti druhého pilota, co jsou povinnosti pilota letícího a co jsou povinnosti pilota neletícího, jo. A jaký jsou tam ty a co kde, v které fázi je. Takže to bylo velice jako standardní, to bylo daleko líp propracovaný než u ČSA. U ČSA to v tu dobu vlastně bylo v začátcích, jo, protože převzali se ty standardní postupy od Airbus Industry. A jinak komunikaci jako mezi vedením a posádkama pilotama byla nejdřív samozřejmě papírová, jo, každý měl svoji schránku, kde teda dostával rozpis letů, dostával všechny oběžníky, jo. No a později se to digitalizovalo čím dál víc, takže potom už vlastně ty schránky v podstatě ani nebyly potřeba, ale no a všechno se řešilo potom přes e-maily a i školení, i přeskoušení a tak dále. A najdlouho se tam rozepisovaly třeba lety? Když říkáš, že to bylo papírově. Na měsíc dopředu se rozepisovaly, dostávali jsme ty měsíční rozpisy a samozřejmě takový ty dovolený, ty se plánovaly dopředu, já nevím, třeba do května nebo do nějakého období tohoto roku se plánovala dovolená na příští rok, jo. No, to bylo zajímavé, jak se vyvíjel ten plánovací systém, jo? Protože ze začátku to byla jeden plánovač, velký papír, tuška a guma. Jo? A tak jako to fungovalo, ono svým způsobem to bylo dobrý, protože tehdy v tu dobu jsme i za tím člověkem mohli osobně zajít. Jo? On měl knížku, kde jsme napsali svůj požadavek, že tehdy bych potřeboval volno, protože, anebo tehdy bych potřeboval tu linku. Postupem času to začali omezovat, jo? Protože samozřejmě firma narůstala a lidi tam chodili otravovat ty plánovače. A až to totálně zakázali, že teda ne, tam jako nesmíme. No. A původně byl koupený počítačový systém plánování, jo? Kdy teda, já nevím ani přesně, od koho to koupili, ale jestli z Austrálie nebo British, nevím teď přesně. No a
tam byly jasně nastaveny, samozřejmě hlavně to omezení, jo, tam to je důležitý, doba ve službě, jak dlouho, kolik dní může, kdy musí mít minimální odpočinek, že po 7 dnech musí být minimálně 2 dny sovy a tak dále, a tak dále. Jo. No a byli jsme rozděleni do 5 skupin a uvnitř té skupiny už potom fungovala seniorita. Takže když byl někdo v nejspodnější skupině, i když byl jako seniorně vysoký, tak jako ta pravděpodobnost, že dostane to, co si přeje, tak jako byla malá. No, takže jsme si sestavovali taky takový list přání. No a pak to tam přechroumal ten počítač a ono tam bylo taky hodně manuální vstupů. To dělalo zlou krev, no ale zkrátka nějak se snažili to řešit. No. Někdy to fungovalo, někdy ne. Někteří lidi byli vyložení experti na to, že to dokázali naplánovat si tak. I když byli ve spodní skupině, tak dostali dobrý lety a vyhnuli se třeba těm nočním otočkám do Indie. A... No, ty jsi i u Emirates zažil vlastně ten největší rozvoj, co se týče flotily. Já jsem si dokonce našel, že v době, kdy jsi tam byl, tak si tam zažil všechny typy, kromě jednoho Boeingu 737 a nějakého speciálního Airbusu A300 B4-200. Jinak se kolem tebe protočily vlastně všechny letadla. Ne, teda všechny si nelítal, ale že jsi tam viděl vlastně i vývoj té flotily. Ty jsi tam začínal na 310 a kam jsi pokračoval potom? Jo, já jsem začínal na 310 a současně s tou 310 jsme létali jako jeden typ A306. Jo. Ta 300 to bylo jako větší letadlo, bylo ale pomalejší, nebylo tak nahladěný, ale jako jsme to lítali jako jeden typ, bylo to trošku jiný. No a na tom jsem potom se přeškolil na 330, kdy začali chodit, to bylo někdy kolem roku 2000. Krátce potom začali chodit 340, 500, to byly 4 motoráky s těma velkýma motorama z Toulouse a s těma se začalo lítat do Ameriky, s těma se začalo lítat na Dálný východ a hlavně Austrálie a potom Nový Zéland, tady s těma s 340. Ale Emirates v tu dobu bylo pořád, jako měli málo letadel, pořád chyběli a objevili, a to snad už bylo někde zaparkovaný v poušti, nějaký 340, 200. Údajně to byly snad od Singapore Airlines, který od nich odkoupil Boeing, protože jim dodal 777. Ale to byly letadla schopný, jo. A oni, Emirates se to nějak dověděli a tak zkrátka 8 tady těchto letadel se zprovoznilo znovu z té pouště a Emirates je začali provozovat. A ty to jsou 340 s menšíma motorama, takový, jako my jsme tomu říkali, tady jsou šeče vlasů. Ale jako bylo to velice příjemné letadlo, nebyl to takový dravec jak ta 500, nebylo to dravec hlavně na hladiny, lítalo to pomaleji a to, tam bylo zajímavé to, že jsme to všechno lítali jako jeden typ. Jo? Jsme měli 340, 500 a 340, 200. A jsme to lítali jako jeden typ. To znamená, jeden den jsem letěl tým, druhý den jsem letěl do Austrálie na Nový Zéland s 500. Airbus měl na to vypracovaný postupy a já si myslím, že tohle to byl ohromný i obchodní tah jako od toho Airbus Industry, že vlastně začali s 320, kdy teda ty kokpity jsou prakticky zhodný. Jo? 320 a 330, to taky se lítá jako jeden typ. A že my jsme mohli 2 motorák a 4 motorák lítat jako jeden typ, tak jako samozřejmě jsou tam odlišnosti, jo, ale ne natolik, aby to bylo jako nemožné. No, no přeci jen Airbus A340 je 4-motorový letadlo, my ho tady dokonce i máme. Jo, myslím, to je možná ta 500. Ano, to je 500. To není vysavač vlasů. Vysoušeč vlasů, pardon. A byl v tom třeba nějaký rozdíl, co se týče vlastností od toho letadla, když pilotuješ 2-motorový a 4-motorový? Jo, určitě. Určitě tam byl rozdíl. Byl rozdíl hlavně v tom přistávací manévru, potom na to dosednutí, protože... Pokud se dobře vzpomínám. Pojď k sobě, já se ti to připomene. Pokud se dobře vzpomínám, ta 340 měla uprostřed ještě podvozek, jo, tady, jo, v trupu. Jo, tam má vlastně, ano, jo. No, hlava.
děravá. No, takže tam jako byl velice důležitý při tom přistání, jo, posadit to a potom takzvaný now you have to land nose gear and center gear. Jo. Takže jako tam byl takový zvláštní postup jako na to a bylo to trošku odlišný za mě od 330 a od 340. Jo. Byly, a tam byl samozřejmě joystick, že? Takže to chtělo jako s tím pracovat. Tak to byla asi změna od té 310, že jo? Ještě, to byla velká změna od té 310, že 310 byla klasická, Berany i klasicky v podstatě řízení. Bylo to tak napůl komputerizovaný, jo, když to 340, to už teda vycházelo kompletně z té 320, že řízená joystickem. Počítačů tam bylo ještě daleko víc a ti systémy byly trošku jiný než u té 310. A takže jo, to byl jako velký rozdíl, jo, tady v tomto řízení. Jo. Byla to otázka si na to zvyknout. Jo. Prostě si při přistání nesměl zapomenout, že nesedíš v 330, ale že sedíš dneska v 340. No ano, muselo se to jako, ono žádný, jako že by to člověk rozbil, to ne, ale jako třeba to přistání bylo nepěkný, jo. Když to jako s tou 330 to šlo trošku jinak, no. Takže. No a ta 340, 500, tak s tou se lítaly ty největší dálky tehdy, předpokládám. Ano, to jsme začali lítat, jak říkám, tu Ameriku, se lítal JFK, no a potom se lítal hlavně na Dálný východ, ta Austrálie, Nový Zéland, tam se v Austrálie se začal lítat Melbourne, potom Sydney, Brisbane, Perth a pak jako se lítal Auckland a Christchurch, jo, tady. A tvoje nejoblíbenější? Já jsem měl Austrálii opravdu velice rád, to bylo jako pěkná destinace. No a když se ještě zeptám, ne úplně nejoblíbenější, ale bylo nějaký třeba letiště, co pro tebe byla výzva, jako jestli bylo nějaký letiště, kde se nedal použít třeba autopilot, kde bylo třeba těžší přiblížení? Jo, tak jistě takových letišť bylo několik a úplně první jako letiště, který už bohužel neexistuje, byl Hong Kong Kai Tak. Ty jsi lítal Kai Tak? No tak to mi o to vyprávěj, to musím slyšet. Tak to jako, no tak vyprávěj, to už musím velice pátrat ve vzpomínkách. No, no a přeci jen, já určitě lidem, co nás sledují na YouTube, tak ukážu nějaké záběry z Kajtaku, jak to vypadalo, protože v dnešních poměrech takové letiště si nikdo nedokáže ani představit. Zkus mi teda to popsat, co tam vlastně byla velice ta výzva. Velice stručně, když to přiblížím, tak jako dráha byla dostatečně dlouhá, to jako... Z jedné strany to bylo od moře, tak tam jako bylo normální ILS přiblížení, přistání to jako nebyl problém, samozřejmě nezdařilý přiblížení bylo komplikovaný, ale z toho směru, kdy se převážně přistávalo, myslím, že to byla 1-3-3-1, nevím teď přesně, jo, ten směr, jo, tak tam byl vysoký kopec, obrovský kopec, jo, takže tam nešlo udělat přímý přiblížení ani náhodou, jo. No a oni vymysleli takový zvláštní postup, jo, že zkrátka tam stanovili bod na tom před prahem dráhy, jo, v tom svahu, jo, tam byl takzvaný checkerboard, jo, to byla taková bouda červeno-bíle nakreslená šachovnice, jo, ta byla v osu dráhy, jo, a zkrátka ta přiblížení probíhalo tak, že tam neexistoval z té strany ILS, ale jmenovali se to IGS, Instruments Guidance System. Jo? A ten byl vyosený proti dráze, jak kdyby byl ten ILS, vysílač ILSu v tom checkerboard, jo? A v tom přímém směru to bylo asi 0,88 nebo takhle nějak, byl ten skluzový a směrový paprsek, jo? Hlavně ten směrový. Jo? A je fakt, že teda ten nás vezl do výšky rozhodnutí a skutečně v určité vzdálenosti po té levé straně byl ten svah. Jo? Takže my jsme tam většinou se tam přistávalo už po tmě, no a tam bylo vidět ty domy, jo, které byly i nad náma, jo, protože ten svah pokračoval dál. Jo. Samozřejmě bylo to v bezpečné vzdálenosti od toho, jo, ale když jako tam poprvé letěla se mnou manželka, tak ta se zrozila, že prý viděla jako lidem do kuchyně. Jo. A ještě když tam byla trošku turbulence, tak jako... No, takže ten postup probíhal tak, že jako se klesalo v tom IGS, jo, a byla výška rozhodnutí, jo.
A v té výšce rozhodnutí člověk musel vidět dráhu, která byla takhle jako ve směru 135 asi. Jo? Takže ty si vlastně letěl si prostě, dá se říct, skoro proti zdi, koukal ses doprava, jestli vidíš letiště. Jo, no, ono to nebylo úplně proti zdi, ale ta zeď byla jako no, po té levé straně. Jo? A v té výšce rozhodnutí jako muselo být jasný. Jako vidím dobře, no takže se odepnul autopilot, pokud teda jako se neletělo už manuálně v tom IGS, ale v tom IGS se mohlo letět jako s autopilotem zapnutý, odepnul autopilot a točilo se plynule a klesalo se na práh dráhy tady té. No, takže to byl ten problém a problém tam byl taky, že tam jako tajfuny, počasí, déšť, jo. Já neříkám, že to bylo nebezpečné letiště. Jo? Ty postupy byly vypracované tak, pokud v té výšce rozhodnutí člověk neviděl, anebo nebyli jistý, že jako to dotočí a dobře přistane, no tak se zahájil postup nezdaržného přiblížení. Ono se to řekne jednoduše, ale tak to jako musí být. Jo? Pokud se něco jako trošku láme přes koleno, tak většinou to špatně dopadne. Jo? Příklad byl ten, a to když jsem tam teda s tou manželkou tehdy byl, tak zrovna tehdy se, já nevím, nějakou dobu před náma podařilo, ale mám dojem, že to byli Číňani, nebo 747, tu dráhu přejela, skončila zatím v té vodě a tam nějakou dobu, to trvalo týdny, tam trčel ten ocas z toho. To je pravda, Kajtek je známý tím, že tam bylo relativně dost nehod. No, no takže, no a tam ti zkrátka ty přistání, kdy jako zachytil třeba křídlem nebo motorem, protože tam byla turbulence, taky bylo hodně, no, takže to byl takový, ale samozřejmě to nebylo jenom toto letiště, bylo řada, a na takový letiště byl speciální výcvik, jo, na simulátoru několik přiblížení, pro kapitána dokonce tam bylo stanovený, že musel udělat jeden vývoz s instruktorem, u druhých pilotů to nebylo, mám dojem, že musel letět s instruktorem nebo takhle nějak, jo. Ale u kapitána to musel i fyzicky dělat pod dohledem instruktora, to musel dělat vývoz. Jo. A pak byly další jako letiště, které byly kategorizovány ABC ty letiště. Jo. Třeba Sana jako v Jemenu, to taky jako bylo dost obtížné letiště, zvlášť, jako, protože tam jsme přilítávali většinou odpoledne a to už byly napečené bouřky. A byl tam jeden takový případ s naším Airbusem, kdy teda dostali takzvaný wind shear před přiblížení. No a teda jako opakovali, ale přitom došlo k nějakému náklonu, zachytili křídlem o zem, snad ulomili ten winglet, jo, jeden. A bylo to tamto skrutý, potom se to několikrát jako zase všechno přepracovávalo, ty postupy. Bylo víc takových letišť, jo, kde teda, které byly takový jako problematický. A na jakém typu ty jsi končil? Ty jsi byl na té 340 a byla tam možnost, že bys šel ještě někam dál? No, ta situace na typech byla taková, že ICAO nemělo nic proti tomu, aby se lítalo do 65, ovšem to byla věc firmy. Mně se blížila právě ta 60, já to mám narozeně v říjnu a tak jako jsem už se pomalu chystal na to, že teda budu končit, jo. No a já mám dojem, že nějak v lednu nebo takhle se nějak rozhodlo, že teda jako i Emirates budou akceptovat, že můžeme zůstat jel. No tak jsem si říkal, no tak jako dobře, no tak jestli to je možný a jestli udělám přezkoušení, jestli udělám medical, jako člověk má vždycky nějaký pro a proti a nespokojenost a plánování a ti plán a to. Ale jako v zásadě jako mě to vyhovovalo, tak jsem říkal, zůstanu tam. No, takže to přišlo dost tak jako z měsíce na měsíc, že teda tam můžu zůstat díl. No a pak nějak jsem to neřešil, no a pak když jsem se ozval, jestli teda bych se mohl přeškolit na 340, teda na 380, tak mi řekli, jo, to jsi měl vzpomnět dřív, jo, jako my máme požadavek, aby tady jako ten pilot zůstal aspoň 4 roky, jo, a já už jsem to v tu dobu jako nemohl splnit, no, tak jsem říkal, no tak zůstanu, takže jsem zůstal 330, 340, jo, ty 340 tam zůstaly do té doby, takže jsem lítal oba dva typy, nebo všechny tři typy, jako až do konce. No. A ten důchod teda si měl v 65? Od 65, jo. No tak od 65 jsem skončil, jo.
Důchod jsem měl tady v České republice už dřív, protože já jsem měl nějaký odlítaný roky, jako od roku 75, kdy jsem lítal jako práškař, takže když jsem odešel vlastně do Emirates, takže jsem měl necelých 20 let, no 19 let jako leteckých, jo. A tehdy platilo nějaké pravidlo, že kdo měl minimálně 15 let v té první důchodové kategorii, tak může odejít do plného důchodu v 58 letech. Jo. To bylo ještě nějaký takový pozůstatek, když byly kategorie těch první, důchodová, druhá, kdy běžně se odcházelo 55, že? U ČSA ještě až dlouho se odcházelo až 55, už 55 do důchodu. A když jsme tam přišli a někteří se snažili tam zůstat do půl roku díl, nebo jsme si říkali, co tady ti dědci straší, že jo? No, tak. No, takže takhle to bylo, no, že jsem tam zůstal do těch 65 a odešel do důchodu a no, a tady. A ty jsi tam byl nějakých 18 let, jestli 18 to dobře. 18 a půl roku. 18 no. a půl roku. Loučí se takhle společnost s pilotama nějakým způsobem? A nevím, jak je to teď, jo, ale asi jsem byl jeden z prvních, jako, nebo jako už byli přede mnou někteří, jo, kteří odcházeli, ale musím říct, že jsem byl příjemně překvapený, jak se mnou jako pěkně rozloučili, že teda nechali upít dort, jo, fakt, jo, a pozvali mě jako na to ředitelství a tam byli většinou, mám i z toho fotky, no, tak tam byli lidi z toho managementu, samozřejmě tam nebyl top, jo, ale tam je, z té letky byly tam i ženský v těch abájích, jo. No, tak se se mnou rozloučili, poděkovali, dostal jsem takový jako rámeček, tam byl ten ománský nůž, jo, a bylo tam cedulička vygravírovaný a jako komu a tak dál, za službu, za kolik, já nevím, tam bylo napsaný. Tak fakt, jo, se mnou rozloučili pěkně a no, dokonce jako firma měla takový pravidla, že po těch 15 letech služby měl člověk už nárok na všechny benefity, takže včetně stěhování, takže jsem si vybral firmu špeditérskou, no, a oni zaplatili, myslím, do výšky, já mám dojem, $10,000 zaplatili to stěhování, takže se tam nalifrovalo kompletně, co jsme chtěli, jo, jako ten nábytek, co jsme mohli, anebo jo, dokonce jsem dovezl dvě auta, jo, který jsem si tam rok předtím koupil. A vyšlo to tak, že vlastně jsem skoro nic nedoplácel na ten transport. No. Za 3 týdny přišel kontejner a řešil jsem, co s ním, protože to pro místní celníky byl ohromný problém. Jo? No, ale nakonec to všechno dobře dopadlo. A vrací se třeba ještě do Dubaje někdy? Já lesi se vracím? No. Jo, určitě. Minimálně jednou za rok tam jsme jezdili s manželkou, buď sami, a hodně jsme tam jezdili s vnučkama. Mám vnučky 2, 13 a 10 let. Jo? No a vlastně prakticky každý rok jsme tam vždycky jezdili na ty podzimní prázdniny, když je nějak na přelomu října, listopadu, tak na těch týden, 10 dní. A vždycky nám to nějak vyšlo, že jsme se dostali do letadla. Pro nás byl problém se dostat do letadla, že samozřejmě. A máš tam ještě nějaký známý nebo přátelé? Ale ano, ano, hlavně ze začátku, když jsem tam ty první roky lítal, tak to vždycky minimálně jednou jsme zorganizovali nějakou beer party, jo? Že jsme se tam sešli někde v nějaké hospodě, kde teda se čepovalo pivo. A ty tam jsou, jako to tak, a legální, jo? Všechno v pohodě. Jo? Takže jsem se tam rád s nima setkal. Teď v poslední době už tam jako někteří, kteří tam byli se mnou, už nejsou, že odešli. A takže myslím, že když jsme tam byli loni, takže už jsem ani, mám dojem, nic nezorganizoval. No. A teďko jsi v důchodu, už nějaký ten pátek, zůstal jsi u létání ještě? Mám 73 roku letos, jo. Takže jsem plný důchodu samozřejmě, ale u lítání jsem zůstal, jsem členem aeroklubu v Kroměříži, kde lítám na větroních a z motorových, no, Cessnu tam máme 172, no, jsou i instruktor na Cessně, potom ještě chodím lítat občas do Přerova ke kamarádovi, který tam má školu leteckou a má tam i Moravy, takže
pořád mám platnou typovku na 200, takže si tam občas chodím zalítat tam. A jinak mám unikátní jakový motorizovaný větroň, čteme S10, jo. To byl teda můj takový sen, jako od, já nevím, roku 93, kdy jsem to poprvé viděl, to letadlo. Je to v podstatě vysokovýkonný větroň, ale má motor, za pilotama a řídel je naháněn na vrtule, takže je schopný samozřejmě samostatného startu. Zatím ho provozuji pořád. Úspěšně. Úspěšně, ano. Jo. A ještě tě to létání teda baví? No určitě, určitě. Trošku je víc starostí kolem tohoto letadla, protože ono je to takový letadlo komplikovaný a hlavně ten výrobce nějak začal pokulhávat se servisem a nějak ze seriózností, takže trošku to dělá problémy, ale jako letadlo to je úžasný a jestli si ho neviděl, tak ti potom můžu ukázat obrázky. A... rád se podívám. Jo. Třeba přijedu do Kroměříže a třeba určitě, mi ukážeš. Určitě, není problém. A... já tady na tebe mám ještě pár diváckých dotazů, protože včera jsem dal možnost zeptat se diváků a nebudeš mi věřit, přišlo, asi tady refreshnu, přišlo... na YouTube přišlo 60 dotazů, já teda z toho vyberu jenom pár, jo, protože to asi všechno nedáme. Ale včera jsem tady zahlídl jednu důležitou zprávu pro tebe, tak já ti nejdřív přečtu. Napsala Hana Procházková, ale, že otázku žádnou nemá, ale že bych chtěla napsat, že tento pan pilot s velkým P stále aktivně létá na LKKM, což je Kroměříž, a že jsou nesmírně rádi za to, že tam s nima seš. Chtěla by pozdravovat a že se prý uvidíte pravděpodobně v sobotu na AD. Asi ano. Zeptám se, co je AD? Aerodrom. Je to zkrátka pro letiště. Výborně, tak už jsem zase chytřejší. Tak to bylo za začátku, abych na to nezapomněl. Děkuji, Hanko, děkuji a určitě se uvidíme. No, to je šikovná jedna z mála pilotek, který tam je a teď dokonce lítá i lítala plachtově, dokonce dělala akrobací na větrních, dělá, jo, lítá motorově na ultralightech i na cestě, jako šikovná, šikovná děvčica. Takže pozdravím do Kroměříže. Ano. Mám tady otázku. Tomáš Němec se ptá, jakou jste zažil nejtěžší situaci ve vzduchu způsobenou počasím? Případně zažil jsi nějakou extrémnější situaci, třeba nějaký diver nebo nějaký nouzový přistání? Ale jo, jako diverzi jsme taky nějakou měli. Já bych v krátkosti vzpomenul jednu věc, která teda se nám přihodila, to bylo ještě u ČSA. V podstatě došlo k tomu, že jsme letěli z Montrealu do Prahy. Jo. Už předtím byly asi dva případy u naší letky zrovna, jo, u těch Airbusů, kdy klukům se stalo, že z nějakého důvodu došlo k poruše těsnění hydraulických čerpadel a ta hydraulická kapalina začala vnikat do oleje motorového. Jo. Narůstalo množství oleje, motorový olej se znehodnotil, ten systém to vyhodnotil jako takzvaný oil clog, jo, že ten dobře nemaže a zkrátka museli ten motor odstavit. No. No, ale jako všecko dobře dopadlo, jako s jedním pracujícím motorem našli nejbližší vhodné letiště, jo, a přistáli a pak se to řešilo. Jo. A doletěli jste s tím jako normálně až do Prahy? Ne, nebo? No, nám se stalo to, jsme letěli a někde jsme byli nad Londýnem, jo. A já nevím, bylo to nad ránem už, jo, ale přece jsme si všimli, jsem říkal, hele, podívej se, tady nám narůstá nějak ten olej, jo? Nějak množství oleje do toho. No a narůstalo to, já jsem říkal, kamera, vzpomeneš si, co se stalo tam kolegovi, že to teda museli vypínat, že teda měli problém s tím, no jako znehodnocený palivo, že byl znehodnocený ten olej. No a tak jako jsme to vyhodnotili tak, jo, a kapitán teda s tím souhlasil, jsme to vyhodnotili, on byl pilot letící, já jsem byl neletící, jsme to vyhodnotili tak, že teda nebudeme v podstatě čekat ani na signalizaci, kdy teda ten olej opravdu jako narostl rapidně. No, stáhli jsme ten motor a jako takzvaně řízeně ho odstavil, jo? Že jsme ho vypli. Jo? No a stali jsme se jednomotovým letadem, udělali jsme ty další postupy. No a co teď dál? No? Tak jako, protože jsme byli ve vysoké hladině, tak jsme museli zahájit zvolna klesání, tak jsme zahájili zvolna klesání. Já nevím, jsme si vyžádali hladinu, která nám tam vyšla na tom počítači, nebo jsme si našli v tabulkách na té QRH. No a tak sklesali jsme a
V podstatě to vyšlo tak, že my jsme říkali, no, rozhodli jsme se, musíme hledat na letiště vhodný, tak jako samozřejmě tam je vhodných letišť dost. Jo. No ale jako řekli, rozhodli jsme se, že budeme přistávat ve Frankfurtu, no, tak jsme udělali přiblížení, všechno proběhlo perfektně, přistál kapitán. Odojeli jsme na stojánku, no a tam se to potom řešilo, co a jak. No. Opravdu to bylo to, že teda skutečně došlo k té poruše hydraulického čerpadla, byl znehodnocený olej, ten motor vlastně jsme odstavili dobře, protože možná kdyby běžel delší dobu, že třeba by došlo k nějakému poškození. No. Tehdy tam ještě lítala Delta, cestující se přesměrovali na Deltu, myslím 2.7 tehdy, přeletěli jsme do Prahy a v pohodě, dobrý, no. Říkám, jako proběhlo to v pohodě, všechno, jako, no nicméně nemůžu nepřiznat, jo, že jsem jako z toho byl stresovaný, že po čem jsem teda, jako možná se už na to ptal předtím, jaký byl rozdíl mezi ČSA a Emirates, jo. Po čem jsem, jako já jsem pořád, jako tam bylo spoustu věcí, které tam byly různý signalizace, jo? Které jsme si ani nedokázali vysvětlit, proč je tady tohleto, proč tady toto. Jo? Samozřejmě byly tam ty standardní, kdy jsme odstavili motor, jedna hydraulika byla odpojená, ale byly tam další systémy, všechno fungovalo, podvozek bez problémů, jo. Já jsem zkrátka potřeboval si o tom s někým popovídat, jo. Nechtěl jsem se zase s nikým, někomu vnucovat, protože jsme se dohodli s kapitánem, že zkrátka o tom se napíše zápis a nechá se to, až co bude dělat vedení. Jo. Já jsem byl plný jako těch věcí, jo, že ještě ten den, kdy jsem přiletěl do Prahy, tak jsem zvednul telefon a zavolal jsem kamarádovi od letky a teď jsem to do něho hustil. Jo. Co se stalo, že jsme měli takový signalizace, takový varování, jestli jsme to udělali dobře nebo špatně. Jo. A tak jsme snad hodinu jsem ho do něho klavíroval na tom telefonu, tak jsem si takhle vypovídal. Ku podivu, jako nějaká komise se asi sešla, udělali nějaký zápis, ale se mnou jako s druhým pilotem vůbec nikdo nemluvil, jo. Jako kapitán říkal, nechej to, prosím tě, to se řeší a to. Oni možná došli k tomu, že jako tam nedošlo k žádnému porušení postupu, jako věděli, co se stalo, takže není, ale jako toto mě chybělo, jo. To mě chybělo, že jako u Emirates tohle to bylo lepší? No, u Emirates jsem cítil daleko jako jinou atmosféru. Jo. Tam jako se komunikovalo i s druhým pilotem. Jo. Aby to nevypadalo tak, že se cítím nějaký ukřivděný. Jo. Ale jako, já si myslím, že to byl velice neprofesionální postup od toho vedení. Tak ono, u toho ČSA ta 310 byla relativně nově, že jo? No, takže možná se jako ty lidi na to úplně asi necítili, aby třeba všechno rozebírali do detailu, těžko říct, no. Petr Sándor se ptá, na které letadlo z té plejády nejraději vzpomínáte, nebo se kterým se vám nejlépe létalo? No, tak jako musím říct, že rád vzpomínám na tu 410, kterou když jsme lítali ve Vítkovicích, tak to bylo úplně základní provedení. Jako tehdy neexistoval autopilot u těch 410. Dneska u tady těch současných tam už je všecko možný, že jo. Dneska u autopilota můžete mít v ultralightu, jo. Ale takže to bylo výborné letadlo na začátek, jo, na to ifrový lítání, na cvičení těch postupů, základní VOR, jo, ILS, NDB, jo, jo, takže na to rád vzpomínám a jako lítalo se mě s tím velice dobře. No. Měli jsme tam v některých letadel dokonce i radar, jo, meteorologický, což byla velká výhoda. Nebylo to u všech, jak těch 410. No a tak a každý letadlo má svoji specifiku, to jako já nechci říct, že některý se mě nelíbilo nebo to, ale ta 410 byla zajímavá. No a potom samozřejmě ta 330, to už teda byla plně a 340 ještě spíš, 500. Tam byly takové funkce teda, že krásný, jo, v tom navigačním počítači, jo, ten možnosti různý, přesměrování bodů, jo, diverze se tam dávala úplně kliknutím jednoho tlačítka, jo, offset, jo, když teda tam byla bouřka, tak se to klidně dalo třeba offset 20 doleva, doprava, a už ta autopilot všechno si to vzal,
No, tak to jako, a to bylo až tak komplikované, že jako bylo komplikované tomu opravdu 100% rozumět. To jako už ta 330, 340 byla, to dokonce říkal nám technik, instruktor, jo, který nás školil, jo, říkal, u 310 mě nepřekvapí nic, jo, tu znal dohle, ale ta 340, a tam je tolik záludosti a ještě všelijakých věcí, jo, který jako objevit je dost složitý. Jak říkají jako Frantici, že to dělali inženýři, jo, ty letadla. Kdežto Boeing říkal, že to děláme pro blbý piloty, jo. Blbůzorný letadlo, ale jako něco na tom je, já to beru, že ty Boeingy takhle jako... Tak ten přístup toho Boeingu a Airbusu k vývoji letadel je rozdílný a dalo by se o tom hovořit dlouho. Hodiny a hodiny, takže to si necháme třeba na příště. Mám tady další, Vojtěch Benda. Od kolika let tě to táhlo k letadlům? No, tak zhruba od těch, já nevím, 12-13 roků, kdy teda jsem objevil časopisy, starý časopisy letectví roku 45, 46, 47, kdy ještě teda to bylo, jako tam bylo spoustu letadel z druhé světové války, jo, hlavně ty americké bombardéry a tak, to jsem tam někdy k tomu přišel, buď někde na půdě nebo od sousedů, jo. No a potom už těch, jak jsem začal chodit na to gymnáziu, tak tam už jsem chodil na to letiště už celkem pravidelně, ještě než jsem začal lítat, jo. Takže jsem tam, já nevím, pomáhal a jezdil na traktoře. A, no, takže asi od té doby, jo, těch 13, 14, 15 let už to. Ptá se Jiří Kacafírek, jak těžké bude v dalších letech sehnat práci pilota? Co si o tom myslíš, o té situaci? Bude to náročnější, než to bylo doteď? No, to je taková otázka, kterou kdyby položil v lednu, tak bychom na to odpověděli úplně jinak, než dnes, že? Takže to sám vidíš, jaká ta situace je, že v současné době je spoustu, já myslím, že to je stovky, možná i tisíce pilotů na neplacené dovolené, nebo neplaceném volnu, nebo jo, a kteří jako pořád neví, co s nima bude, jo. Takže jako odpovídat tuto otázku dneska je velice těžký a já si zase myslím, že bude to hodně, hodně obtížný, jako zehnat práci pilota. Takže já lituju těch hochů, kteří do toho vrazili v minulých letech ty peníze, vystudovali, já nevím, vysokou školu ČVUT za zaměření na pilota, stála je licence, možná někteří mají i typovku, a teď co teď, že? Ono už předtím to nebylo tak jednoduché, už jako pro lidi, kteří neměli zkušenosti zehnat místo, a některé firmy, speciální Ryanair, toho dost využívali, že skutečně tady tihleti začínající druzí piloti dostávali úplně pakatel, minimum. Jo? No a já myslím, že dneska to bude ještě obtížnější. No. No nicméně všem pilotům budeme držet palce, aby práci sehnali co nejdřív, pokud oni přijdou. A dáme tady ještě jednu otázku, pak dám ještě nějaký dvě, tři z Instagramu. Tadle bude možná jednodušší. Píše Honza Turek. Máš odpovídat upřímně. Koho bys radši za kámoše, Tupolev nebo Airbus? A ještě se mám doptat, jestli jsi někdy zažil porod za letu? No, porod za letu jsem nezažil. Zažil jsem medical case, jako když jsme teda letěli a museli jsme divertovat jako z lékařského důvodu, že nějaký pasažer měl nějaký problémy. Jo, takže tohle to je část té otázky a to, co se ptal. Jestli by si měl za kamaráda radši Tupolev nebo Airbus? No tak to je těžko se to takhle opravdu objektivně odpoví, protože já můžu porovnávat Tupolev, který vznikal v 60. letech a Airbus, který vznikal o 20 let později, takže samozřejmě radši bych jako dneska, kdybych měl sednout, tak radši bych sednul do Airbusu, jo. 154 jsem nelítal, takže to nedokážu posoudit. Takže asi bych radši sednul do Airbusu. Výborně. Mám tady otázku z Instagramu. Ptá se Jagger52, jak jsi zvládal vedra v Dubaji? Zkus mi říct, jako vůbec, co to znamená vedro v Dubaji.
No tak to je vedro v Dubaji je běžně nad 40 stupňů, že? Ale tady nejde jenom o to vedro, ale tady je o tu vysokou vlhkost, jo? Takže ta vlhkost je, i když je třeba 32 a je vysoká vlhkost, tak je to velice nepříjemný, protože člověk je pořád spocený a potí se mu, lepí se mu všechno na tělo, že nemůže chodit po venku úplně tak jako jenom v tričku, já nevím, nátělníku, to ne, jo. Takže jako, jak jsem to zvládal? Dá se na to zvyknout vůbec? Musel jsem si na to zvyknout. Samozřejmě přes den jako žádný venku běhání, žádný velký jako slunění na pláži, jo. Z klimatizace do klimatizace, všude je klimatizace. Dneska jsou tam i zastávky na autobus klimatizovaný, ne třeba všechny fungují, ale jako, až jako jsem měl ten problém, a to asi každý, kdo to navštívil, že místy to bylo překlimatizované. Mně se často stalo, že tam je nový obchodní středisko, China Market, nebo jako, jak se jmenoval ten. Tak jsme tam šli. Tam byla taková zima, já jsem si tam musel koupit bundu nebo svetr. A to se mi stalo ještě asi dvakrát, když jsme se takhle jako... Vždycky žena říkala, pro boha, vem si ten svetr sebou, že tam... No takže to je ten problém, no... Já když jsem byl v Dubaji, tak tam je to vlastně takový svět, vlastně klimatizovaný svět, tam se žije v klimatizaci. Prostě, ano, určitě. Že tam vlezeš do garáže, v garáži do auta, zapneš klimatizaci, vyjedeš, přijedeš do nějakého centra. My jsme vlastně garáž neměli jako takový jenom přístřešek, takže tam bylo jenom důležité to odstínit to auto, aby nebylo na slunci. No, zvládlo se to. Zvládlo se to. Není to jednoduchý. No ale zvládlo se to, no. Tak jako samozřejmě musí se rozumně člověk pohybovat tam a žádný velký aktivity jako v takových teplotách, že jako našli se borci, kteří jako vyrazili na kole, že dobře, tak pojede na kole do Alainu a zpátky, no. No ale taky to třeba někteří jako odnesli, no. Další otázka, Heleho 95, jak silný vztah vytváří společnost se svými zaměstnanci? Bylo to něco takového? Jako jestli tam bylo utužování, nevím, jestli je třeba myšleno nějaký třeba jako team buildingy, nebo jaký jo, tam bylo. Jo, tak po této stránce jako to oni, to u Emirates je velice oblíbený a jako klade se na to důraz, jo, na takový to CRM, jo, crew resource management, jo, takový to společný sezení cockpit crew a cabin crew a hledání těho společného jazyka, hledání hlavně těch střecích ploch, jo. A to jsme každý rok absolvovali jeden den takového školení s těma stewardama, jo. To se na to, ale ty se ptal hlavně management, jo. A ta, asi jako tak, to jako ono to vychází z charakteru toho státu, jo. Ten Emirates jako taková společnost je velmi autoritativní. Jo? To je už dáno tím, že teda jak funguje Dubaj, jo? Nebo Emirát Dubaj, nebo Emiráty jako takový. To je absolutistická monarchie, kde je vládnoucí rodina, která to rozhoduje o všem. Jo? Takže tam jako neexistuje nějaký jako protesty, nebo já bych chtěl to. No nějaký názory se mohou vyskytnout, pokud jsou v toleranci. I ten postup toho managementu vůči pilotům, stewardům je velmi autoritativní. Jo? Takže jsou jasný pravidla, tak to bude. Jo? Pokud se ti to nelíbí, může žít. Jo? Protože my tady máme před bramou, to byl věčně, to snad ještě možná do ledna tohoto roku tvrdili. My tady máme před bramou x pilotů. A skutečně, a i se tak ta firma chovala, nelíbí se ti to, vypovědní lhůta máš, já nevím, no, měsíce, klidně může žít. A byl to třeba instruktor vis David Hetzel, že na tomto, na 380, že? To už je jakási pozice, jo? No, tak to mě jako dost mrzelo. Snažil jsem se vždycky v tom nějak tak proplout, abych, mně se vždycky jednalo hlavně o volno, jo? Že teda já jsem se snažil získat co nejvíc volna, neplacený volno, dvakrát se mi to dokonce podařilo, že jsem dostal. To byly takové období, kdy se nějak málo lítalo, a jako, takže dali 3 týdny nebo měsíc jsem měl neplacený volno. No. To tady mám další otázku. Ano, tak pokračuj. Ptá se The Marek 24, jestli se ti stýskalo po rodný hroudě. To je, možná bude navázaný na to, co jsi teďko říkal. No určitě, já jsem vlastně z rodný hroudy nikdy natrvalo neodešel.
Jo, někteří lidi si myslí, že jsem pracoval v Dubaji, že jsem byl tam a přijel jsem, já nevím, jednou za pár let, jo. Takže já jsem cestoval pravidelně, já nevím, snad ne, někdy, když jsem tam byl v kuse maximálně, možná to bylo 2 měsíce, 3 měsíce, jo. Ale vždycky jsem hledal nějaký cesty, jak přijet sem domů. Jo. Jednak jsem tady měl rodiče, manželka tady měla stárnoucí rodiče a krom toho, já jsem, to byla taková zajímavá věc, já jsem dlouho jako nelítal v aeroklubu. Když jsem přišel na Čmeláka, byl jsem mimo Kroměříž, byl jsem jinde, jo. Nebyl na to čas, když jsem přijel potom, tak jsem nemohl jako utýct na letiště. Takže jsem měl propadlý plachtařský průkazy, měl jsem propadlý jednomotorový letadla. No ale postupně zajímavý, až jsem se dostal na, tu 310, já jsem nějak dostal pocit, že bych si zase rád lítal s normálním letadlem. Jo. Takže nejdřív jsem si obnovil plachtařský průkaz, jo, že jsem lítal na větroních, a potom jsem si obnovil i, jako i to existuje takzvané SEP, že Single Engine Piston. No, a to všechno během toho, kdy jsi pracoval pro Emirates? No jistě, jistě, toto jsem si obnovil někdy, no dokonce tady ten jsem si obnovil ten plachtařský ještě, když jsem byl u ČSA, jo, takže to jsem si obnovil, já nevím, po 15 letech jako plachtařský průkaz a krátce na to jsem obnovil si tohle, ten motorářský průkaz na ty jednomotorové letadla a začal jsem lítat v aeroklubu, na Vlečné a tak dál. No. Pořád mě to táhlo domů a toto byly ty důvody. No. A samozřejmě potom jako zimní sporty, rád jsem jako lyžoval, takže to mě taky chybělo v Dubaji. Takže jako rodnou horu si nasťoval často. Mám tady poslední otázku od diváků a bude to David Blažek 71. Jak se cítí pilot letící z megaletiště v Dubaji s obrovským provozem, když přistává v malé Praze? Malé je v vozovkách. Ale já bych to tak jako nedělal takový kategorie, že to je megaletiště a to. Podívej se, jako pořád ty postupy jsou stejný. Jo? Pořád si musíš vyžádat povolení k nahození, povolení k pojíždění, pojíždět tudy, kudy ti řeknou, jo. Jestli to trvá díl, nebo my, samozřejmě v Dubaji, jako to bylo možná jednodušší v tom, že jsme tam měli ten počítačový automatický systém, kdy jsem si vyžádal povolení a to mě vylezlo z tiskárny na tom letadle, jo, což třeba v Praze nefungovalo. No, ale pořád jako jsme dva v kokpitu a pořád jako plníš příkazy toho řídícího letového provozu. V zásadě to je stejný, jo, tam ty postupy. To, že jako v Praze jsme prakticky nikdy nevyčkávali, jo, tak to je jiná věc. Spíš byly problémy při příletu. Jo. Při odletu si pořád na zemi. Jo. Když ještě budeš na zemi půl hodiny nebo 3/4 hodiny, samozřejmě musíš spočítat s palivem, jo, abys měl ještě dostatečný palivo na let a plus zásobu a tak dále. Když to při příletu, to už je větší oříšek. Jo? Když se vyčkává a teď to začne ještě do toho hrát počasí, tak to už jako potom hrajou trošku nervy. Jo? V Praze jako se přistávalo dobře, většinou jsme jako dostali jako přímý přiblížení, nebo když už nás museli zpozdit, tak se to dělalo už dřív, takže jsme snížili rychlost. Takže já bych v tom neviděl takový rozdíl. Nebo neviděl jsem to takový, jako že je to mega provoz. Něco jiného bylo třeba v Chicagu. Jo? To bylo, kde jsme lítali z ČSA, to bylo letiště neskutečně rušný. A tam byly postupy až takový, že tam se vůbec neodpovídalo na příkazy. Jo? Oni nás viděli samozřejmě na sekundárním radaru, oni nám řekli to a to. Pokud on uviděl, že my jsme to nesplnili, jo? Tak jako hned nás zařadil na konec toho flow. Jo. Museli jsme bedlivě a volá nás, jo, a kolikrát jako u těch Američanů jako musel člověk dávat pozor, jestli to je naše volačka, jo, protože se neodpovídalo a tam nebyl prostor, aby do té korespondence souběl, protože on, ten řídící, četl a pořád dával pokyny, jo, a přelety se tam a tam. Jo. A pokud jsme to přeslechli, tak bohužel, no. Jako on viděl, že neděláme to, co jsme chtěli, takže
Tady je tady takový jako háček pro. Tak tam to vlastně bylo vlastně obrácení u toho ČSA, vy jste letěli z Malý Prahy a přistali jste. Malý Prahy vlastně a přijeli, ano. No, ale jako já bych to nebral, Malá Praha, Velká Praha. Prostě to dráha je letectví, no. Dráha je dobrá, dráha je dlouhá tady, vybavení je taky dobrý, takže... I skromně říct, že se dá doletět do Prahy. Taky, dneska. Taky. Přesně tak. Poslední otázka ode mě. Kdyby si se mohl vrátit před rozhodnutí jít k Emirates, změnil bys něco? No, tak jak to, asi ne. Šel bys do toho znova? Zas bych to zkusil, jo. I tady s těma zkušenostma. Dívej se, já jsem jenom ještě na závěr bych chtěl takovou jenom skutečnost, kterou jsem potom pocitoval hlavně ke konci toho pobytu v Dubaji. Z důvodu tady toho takové nadřazenosti toho managementu, mezi pilotama se velice jako snadno rozšíří taková averze, jo, vůči tomu managementu, nechuť, až třeba nechuť k lítání, a, jo, protože jako oni dělají to, oni vůbec nás ne to. Jako já jsem se snažil do posledku od tohoto oprostit. Jo. Zkrátka, toto je můj život, já jsem tady, jednou s tím souhlasím, tak jako to tady vydrží, jako byly věci příjemný, nepříjemný, ty nepříjemný třeba taky bylo v tom, když se člověkovi nakupilo pár otoček, jako nočních, jo, kdy každý večer, co večer, letěl z Dubaje, já nevím, a to nebyla jenom Bombay, to bylo třeba, já nevím, Kočín, jo, zálenější destinace, jo, a dokonce se lítali, a i Dáka se lítala na otočku jednu dobu, jo, a bylo to v noci tam a zpátky, jo, a je to druhou noc a třetí noc, proboha, jak mě to mohli ti dispečeři takhle naplánovat, plánovači, nebo ten počítač, no, tak a to nešlo s nikým vyměnit, to nikdo nechtěl takový lety, jo, takže jako, ale potom zase byli, když jsem třeba dostal 2-3 Prahy za měsíc, tak jsem byl spokojený. No. Ale stálo to za to. To určitě, určitě. Ivane, já ti moc děkuji, že jsi přišel, že jsi přijel z Kroměříže. Třeba příště přijedu do Kroměříže já za tebou a ukážeš mi toho tvýho větroně hezkýho, motorovýho. Já. Dnešním hostem byl Ivan Bednařík a... Ivan byl zároveň i mým 10. hostem. Tohle není teda 10. díl podcastu, ale 10. host leteckého podcastu. Emirates v Praze zítra bude slavit 10 let provozu, takže se nám to hezky sešlo. A Ivan Bednařík je tedy byl, aktuálně důchodce, letající v Kroměříži. Před 10 lety si letěl první let Emirates z Prahy do Dubaje. A bylo to úžasný povídání. Doufám, že jsem tě moc nevyždímal. Ne. Dobrý, děkuji za pozvání a pokud to mělo nějaký smysl, tak jsem rád. Taky. Tak díky za poslech, díky, že se díváte a zase někdy příště u leteckého podcastu. Naviděnou a naslyšenou.